potkáme nad dalším krátkým povídáním z... Stále jsme v kategorii, jdeme tomu starověku. A budeme mluvit o nejstarších literárních památkách. S tím, že se na jednu podíváme hodně do detailů. Probereme, jak se vlastně takovéhle věci bádají. A pak si uděláme krátké srovnání s různými jinými kulturními tradicemi. Tak, dneska nás teda čeká úvod do toho, jaký je vůbec třeba rozdíl mezi literaturou a vším, co je zapsáno. Ukážeme si limity našeho poznání, probereme poměrně detailně úplně první a stále funkční velký epos o nesmrtelnosti. Pak se podíváme, jak vypadaly egyptské první záznamy, indické a velmi krátce si řekneme něco o homerských textech, i proto, že se budeme brzo věnovat Řecku. A abychom to pak nějak shrnuli a dali tomu zase nějaký ten přesah do současnosti, tak si povíme něco o teorii memů a jejich různých podobách. Tak, jak to vůbec funguje mezi literaturou, psaním a náboženstvím? Za prvé, ne všechno, co napíšete, se stává literaturou. Ty první psané zápisy, které máme, jsou velmi dlouho, zase stovky až tisíc let, jenom účelové. Jsou to účty, návody, jak dělat věci, shrnutí a nějaký jako vyloženě praktický texty typu udělejte tohle, nebo v našem baráku jsou 4 klády a 20 prostě pytlů nějaký plodiny. Ty tvoří drtivou většinu. A za další máme tady specifický pomezí mezi literaturou a náboženskými texty, který mají většinou formu nějakých třeba pokynů k liturgii, to znamená ke sloužení náboženských obřadů, nebo instrukcí, které vysvětlují jedním dechem, jak vznikl svět, a proto dnes bychom měli zapalovat ohně a obětovat na nich tyhle ty druhy zvířátek. A tam se samozřejmě to rozlišení mezi je to už literatura, je to nějaký umění, nebo je to z pohledu toho autora jenom čistě praktický záznam, co se v tom, co on považuje za jasně objektivní realitu, jako stalo a co by měli jeho kolegové dělat, aby zabránili tomu, že například slunce vyhasne nebo se bohové rozhněvají. Tam to je velmi složitý a znamená to taky, že se nám velmi těžko rozlišuje, co je teda nejstarší. Já jsem se rozhodl pro vesměs asi nejuniverzálnější klíč, kde jako vyloženě uměleckou literaturu považuji takovou literaturu, která je psána s motivací, kterou můžeme rozeznat, vyloženě jako poskytnout nějaký umělecký zážitek a dejme tomu až potěšení z toho, že je vůbec jako čtena. Důležitý je ten příběh, důležitý je proces jeho čtení a není tam jasný vliv a tohle se teď hned stane v reálném světě, potom si to přečtete. Samozřejmě má nějakou tendenci poučit, předat nějakou informaci, ale nemá nutně tendenci přetvářet ty pokyny v okamžitou přímou realitu, jako návod třeba. Tak. Problémy bádání. Shrneme si pár problémů toho, jak se vůbec o literatuře dá jako bádat a v čem jsou ty stresy. Za prvý, bavíme se o tom, že to jsou stále tisíce let vzdálené věci. Například 4000 let staré věci. Což znamená, že je velmi těžké identifikovat jasná data. A i ty nejlépe popsané věci většinou sbíráme z mnoha a mnoha fragmentů, kde jsou v různých verzích, různých edicích, v různých jazycích občas i. A snažíme se skládat podle toho, co my si myslíme, že asi patří dohromady. A dává tomu nějaký smysl. Za druhé, často, nebo v drtivé většině případů, není určený autor. A nebo u toho autora nevíme, jestli se jedná o kolektiv autorů, nějaký jako univerzální název, nebo o konkrétního člověka, který skutečně žil. A pak samozřejmě, nebo o člověka, který žil, a pak se mu zpětně připisují další a další věci, aby se naplňala nějaká tradice. Stejně tak se nám to často prolíná s nějakou ústní tradicí. A máme třeba jako problém toho, že máte nějaký zapsaný kus, ale on byl jenom malým zlomkem toho, co se k tomu skutečně vyprávělo. Dejme tomu, bych to měl říct velmi jednoduše, takovým
připomenutím pro toho vypravěče základních faktů, skoro až jako tahákem. A ta samotná jako tradice toho příběhu kolem byla řádově jako širší a složitější. My ale si nemůžeme být úplně jisti, jak to vlastně jako bylo přesně. Za další, ty fragmenty jsme si už trochu naznačili a co je důležité si uvědomit pro nějaké dějiny historiografie, jako historické vědy, spoustu těch písem jsme rozluštili až poměrně nedávno. Typicky egyptské zápisy jsme rozluštili díky rozetské desce, která byla nalezena ale až 1799 a nějakých 30 let později. Na základě jí, ono je totiž vícejazyčná, takže jsme mohli udělat porovnání, se nám povedlo rozluštit nějakou verzi starých egyptských zápisů a s tím se dalo pracovat. Což ale znamená, že celá historická věda před tímto obdobím musela tak nějak hádat a odhadovat. Tak, a teď se budeme bavit detailně o tom úplně nejstarším kusu literatury, jak funguje takový širší vědecko-umělecký konsenzus. A rozebereme si ho ze všech stran, které se mi zdají klíčové. Je to epos o Gilgamešovi. Ten pán napravo, který tam tak vyhroceně drží toho lvíčka a něco mezi srpem a hasákem, je Gilgameš. Epos o Gilgamešovi je vnímaný jako nejstarší kus napsané literatury. Pak si ukážeme, že Egypt má i pár starších textů, ale že mají výrazně jiný účel. To dílo se samo o sobě vyvíjí skoro 1000 let, než se dostane do té verze, kterou dneska bereme jako standardní verzi eposu. A předtím ale nutně existovala ještě nějaká jako širší literární tradice, nějaké místní vyprávění o Gilgamešovi a možná i starší fragmenty, které se nám ale nedochovaly. Ten první záznam eposu o Gilgamešovi je 5 na sobě nepřímo závislých básní, které pracují s tím, že Gilgameš dělal tyto věci, žil v této době a jsou to popisy na sobě nezávislých jeho velkých činů nebo toho, jak konal dobro a zlo. Ty jsou z nějakého roku 2100 před Kristem. To znamená, že mezi námi a tím je nějakých 4000 let. Tyhle ty nemají žádné zvláštní pojmenování, říkáme jim prostě 5 básní o Gilgamešovi. Dále se nám někdy kolem 1800 před Kristem vynořuje verze, které říkáme překonávající všechny krále. Říkáme ji tak proto, že to jsou první slova, takzvaný incipit toho textu. A tato verze už dává dohromady konzistentní, ucelený příběh o tom, co Gilgameš udělal a je v podstatě shodná s tím základním příběhem, který najdeme později jako standardní text. Ten standardní text můžeme také nazvat ten, který nahlédl do propasti, nebo ten, který ví více než lidé, kdybychom to vzali trochu metaforicky. A ten se vynoří někde kolem 1300 až 1000 před Kristem. Jak vidíte, je tam skutečně obrovský skok mezi prvními básněmi a tou standardní verzí, která má 12 destiček, má i známého autora, který sám sebe vložil přímo do textu, jako vypravěče. A asi bych zdůraznil, že ten příběh sám o sobě nejenom, že se vyvíjel 1000 let, ale už to, že přežil 1000 let, je sám o sobě nesmírný výkon. To znamená to, že ta postava byla nejspíš velmi symbolicky silná a měla stále co nabídnout těm posluchačům. Tak, epis o Gilgamešovi, druhé věci kolem. Tohle jsou shrnutí, které jsme si řekli, se velmi složitě dávalo dohromady a stojí za ním práce jak jako údatných většinou britských archeologů, tak i překladatelů a teoretických historiků, tak i ale jako místních asistentů, kteří byli velmi klíčoví v tom procesu nacházení toho jako kdyby díla. A velmi krátce, abychom měli nějakou jako představu, ty první nálezy jsou třeba přes 15 000 náhodných fragmentů, které se pak až slepovaly dohromady a řešil si, jak vůbec patří k sobě. A na základě toho dobré něco vznikalo. Ty první vydání taky počítají například s tím, že se našel původně primárně text, myslím, 11. desky. A na základě toho se řeklo, tady je popis potopy,
že to je taková sumerská obdoba knihy Genesis, což je velmi daleko od pravdy. Ten finální vědecký bod toho poznání, kde necháme spoustu mezibodů, je, myslím, kniha Andrew George, která vyšla v 2003. Andrew George má i spoustu přednášek nahraných na YouTube, ale co vás může zajímat, je, že to je to finální srovnání, má kromě své mega akademické verze, která se dá sehnat už za 500 až 600 euro, což je velmi nešťastné, která má samozřejmě jak kompletní výklad a exegezi každé kapitoly, tak tam najdete přepisy jak anglicky, tak v klidovém písmu, tak má ještě jako jednu verzi, kterou vydali Penguin Classical Books, a tam jde skutečně jenom o velmi zjednodušené vyprávění příběhů, které ale stále funguje a je dostupné v řádu nějakých 5-10 euro. Tadyhle máte teďkom takový jako ukázku, jak ten přepis těch tabulek vypadá. Může to být i dobrý návrat, tomu jsme se mluvili o tom, že klínové písmo poprvé pracuje s tím zápisem fonetickým, tak tady máte už ukázku, že tam dokážeme jasně rozlišit právě třeba to jméno Enkidu hned úplně nahoře. Tak. Najdeme tam i jeden zvláštní pojem, který důležité si vědomit, když tam George píše lacuna of about 15 lines, tak to znamená, že lacuna je nějaká proluka, něco tam chybí a chybí tam asi 15 řádek textu. To znamená, že my můžeme jenom domýšlet, co tam bylo, a i přes shromáždění všech dostupných materiálů nám takhle významná část toho textu chybí. Když to porovnáte, tak 15 řádek textu je v podstatě skoro celý zbytek té stránky vlastně popsaný, kde se řeší, co kde vykonali Gilgamesh a Enkidu. A poslední verze, která jde kolem a nejde tím obsahu té knihy, ta standardizovaná verze má 12 tabulek, ve kterých jsou velké lakuny. Těch 11 tabulek je konzistentní děj, který jde od první tabulky do 11. Je konzistentní s těma 5 původníma tabulkama, je konzistentní i s tou verzí, ten, který překonává všechny krále. A co je důležité, je, jak si ukážeme, vypravěčsky vlastně hrozně pokročilý. Ta 12. tabulka je trošku jako jiná než těch 11, je to stylově trochu jiné a dějově to navíc není chronologicky v té řadě 1. až 11., ale je to takový meziděj mezi, dejme tomu, 4. a 5., kde Gilgamesh vysílá svého přítele najít nějaké věci do podzemí, takovou klasickou hrdinskou výpravu, a slouží to primárně k tomu, že Enkidu, který se vrátí, mu potom velmi podrobně popisuje, jak takové zásvětí vypadá. Náznaky toho jsou už v původním díle, ale ta tabulka zjevně má jako jasný umělecký význam, ale místo toho, aby popisovala, takhle podle mě vypadá zásvětí, tak nám to všechno komunikuje ústy svého hrdiny a přidává k tomu mini zápletku, která vysvětluje, proč tam šel. Což už samo o sobě svědčí o nějaké existující vypravěcké tradici. Tak. Co tam je hodně speciální v porovnání s jinými literárními tradicemi té doby a ještě v podstatě o tisíce let dopředu, je to, že ten sám autor se vložil do toho příběhu, sice pouze jako vypravěč, ale zanechal nám i své jméno, a to je něco poměrně výjimečného. Jednalo se o kněze, který se pisoval tyhle ty věci a říkal o sobě, já, ten a ten, tady předávám tento příběh. Historicky taky víme, že podle toho, že známe otce jednoho z jeho protivníků, který je jmenován eposů, tak král Gilgamesh asi nějaký jako existoval, a máme tady tak i někde dlouho, dlouho ještě před verzí první básní představu, že nejspíše město Uruk, možná nějaké jiné došlo na přenesení, mělo krále Gilgameše. Teď se pak stala legenda a pak pokračovala dál a dál. Tak, teďkom kdy. Ta první deska nám představí Gilgameše. Gilgameš je jenom ze třetiny člověk, ze dvou třetin není. Toto samozřejmě můžeme srovnat hned s legendou Sargona Akkadského, o které jsme mluvili minule, který také o sobě říkal, že není plně člověk. A jeho
jeho morální profil není nějak jako hezký. Není to moudrý král, není to ani spravedlivý král. Je to člověk, který, nebo člověk, je to král s trochou lidské krve, který může týrat tím, že nutí stavět jako své obrovské stavby a dělá s nima nesmyslné sporty a zápolení, přičemž jim ubližuje svoji gigantickou silou a na ženách si vynucuje právo první noci. Což je první jako zmínka o právu první noci, které si často asociujeme se středověkem, kde se vesměs jedná o pomluvu, kterou se chce říct, že ten panovník je nesmyslně krutý. A to, že je toto právo uplatněno, by mělo legendárně znamenat, že při svatbě tak panovník je tím první, kdo přichází a si konzumuje ten sexuální styk s tou nevěstou. A doklady o tom, že byla skutečně praktikovaná v historii, jsou mnohem méně četné, než zápisy o tom, že kronikář nebo někdo zmiňuje, že to někdo dělal. Většinou je to typická verbální figura, která vám má ukázat, kdo je zlý a kdo je dobrý. Gilgamesh ale to podle sobě jako dělal. A bohové, jako ty stížnosti a to obrovské neštěstí lidu u ruku jako neslyšeli, což už samo o sobě tomu dává zajímavý takový morální obrat, kdy my jasně říkáme, že Gilgamesh se tedy podle bohů zachoval nespravedlivě a špatně a natolik, že vytvořili Enkida. Enkidu byl divoký bojovník, který měl sílu se mu postavit. A ten divý muž pobíhal po nějakém lese první, a následně jeden lovec zjistil, že mu Enkidu ničí pasti a proto se rozhodl zcivilizovat. Ten proces toho, jak ho zcivilizuje, je sám o sobě kulturně docela zajímavý. On ho vezme za chrámovou prostitutkou a s tím týden až dva týdny, podle verze, tato prostitutka tráví čas, vesměs tedy v jaksi milostných hrádkách, ale u toho ho i jinak civilizuje, aby se z ní stal člověk. Stříhá mu vlasy, vousy a upravuje ho. Tady už si všimněte, že máme jasnou asociaci těch divoce rostoucích vlasů a vousů, a když pak se podíváme na ty sochy, tak i třeba Gilgamešovo vousy sami o sobě jsou velmi jako upravené. Je tam jasný jako nějaký umělecký záměr. Tak. A s tím, že zatím, co se děje tohle, tak se nám ten záběr vypravěče opět vrátí do Uruku, kde Gilgameš spí a sní o tom, že potká velkého přítele. A tohle z toho, jenom kdybych měl říct si z pohledu struktury vyprávění, tak je vlastně hrozně sofistikované, protože máme dvě dějové linie, kde v jedné se vysvětluje, co dělá Gilgameš a proč je to špatně, ve druhému bohové posílejí nepřítelé, ale i tento nepřítel má svoji, jak se dneska v komiksových filmech říká, origin story, ve které je vysvětleno, kde se vzal, co dělá a má nějaký morálně problematický původ. A co je samozřejmě věc, která se pak i dneska občas zapomene, je tam žena v mluvící roli, která něco ovlivňuje a má nějakou vlastní agendu. Dokonce chrámová prostitutka, což je ještě specifické. Tak, druhou, třetí a čtvrtou desku vezmeme najednou. Enkidu se stane nočním pastevcem pastýřů, nebo hlídačem, dejme tomu, ale když se dozví o tom, jak se Gilgamesh chová k lidem a hlavně k ženám, tak se zvedne a odjede do Uruku, kde se Gilgamesh zrovna chystá ulehnout na lože s jednou z těch nevěst a zastoupí mu cestu a začíná boj. A po tomto boji nadchází zvrat a Enkidu, který byl poslán bohy, potrestat Gilgameše a jako stejně silný jako on, je Gilgamešem poražen. Tohle je samo o sobě vlastně poměrně zajímavé, protože to znamená, že ta kniha říká, bohové rozpoznali morální zkaženost Gilgameše a potrestali ho. Jenže Gilgameš se svojí silou a svojí odvahou a výjimečností tomuto rozsudku postaví a Enkida přemůže. A nejenom to, oni si z nich stanou kamarádi, nejlepší přátelé. A dohodnou se, že získají slávu a budou dělat velké činy. Samozřejmě, když máte dva takové jako vychytané bojovníky, tak je to úplně pochopitelné. A společně vrazí do cedrového lesa.
Tak, tady se na chvíli zastavíme. Cedrový les je zajímavý dvěma věcmi. Za prvé, cedrový les je tam celkem samozřejmě zmiňován jako zapovězené sídlo bohů, kde jenom bohové dělají věci. Za druhé, o cedrech jsme se už včera bavili, a ty se tahaly hlavně z Libanonu, takže se z nějakého důvodu stalo to, že cedry už v té nejstarší Mezopotámii byly nějakým symbolem bohatství, vzdálenosti, zapovězenosti. A tadyhle vidíte takové jako velmi přirozené prolnutí, kdy nám kulturní dějiny ukazují a potvrzují nějaké nálezy a dávají nám podklady pro dějiny obchodu třeba. Tak, po cestě dostávají mnoho snů a znamení, ať už od lidí nebo přímo od bohů ve snech, kde se jim jako jasně vyjevuje zabít Humbabu, což je strážce toho háje a hrozné monstrum, není dobrý nápad. Je to sice monstrum, ale je tam sesláno bohy z nějakého důvodu. Gilgamesh na tom ale trvá, protože chce být slavný. Zároveň Gilgamešova matka, ke které se Gilgamesh chodí pravidelně radit, tak adoptuje Enkida a z nich se tak stanou vlastně bratři. Tohle je taky zajímavý krok, kdy tam najednou vstupuje opět ženská postava a mimochodem Gilgamešova matka se tam objevuje v podstatě od začátku první desky a slouží Gilgamešovi jako takový rádce a hlas moudrosti, který mu vykládá ty situace. Tak, pátá deska začíná tím, že hrdinové dorazí k cedrovému lesu a Humbaba se tam vychloubá, pokřikuje na Gilgameše, uráží ho, což je tam asi standardem, protože zlý král, ale potom se s ním Gilgameš pustí do příšku a po dlouhé bitvě, protože mu pomůže jiný z bohů a pošle na Humbabu ptáčky, tak je Humbaba poražen. A tam nastává takový klasický moment, který známe dneska z mnoha vyprávění, her ze všeho. Humbaba začne prosit o milost a tím dává Gilgamešovi jasnou morální volbu, co se dá dělat. A v tu chvíli Humbaba říká, budu ti sloužit, pomůžu ti tady pokácet ty svaté stromy a něco s nima dělat a obecně uznávám svoji porážku a nechci být mrtvý. Chci prostě žít dál. Chci, abys mi prokázal milost. Naopak Enkidu říká, ale když Humbabu zabiješ, tak budeš slavnější a ten čin, že jsi zabil Humbabu, jako vejde do nějakých jako zkazek a tím potvrdíš svoji slávu. Což je motivace, jejíž morální čistota je v rámci celého eposu velmi komplikovaná a o pojmu slávy si tam ještě několikrát jako zadrhneme. A Gilgamesh se rozhodne jako pravý. Gilgamesh, jak už jsme toho poznali, vezme luk, Humbabu zastřelí a poté pro jistotu zabije i 7 jeho synů a společně s Enkidem pokácejí mnohé posvátné cedry a na těch cedrech si udělají raft, vypraví se na něm zpátky domů a podle některých verzí sebou ještě mají Humbabovou hlavu, aby to bylo ještě jako jeho zesměšňující. O cedrech jsme si už něco řekli, ty cedry se také stanou základem Enlilova chrámu. Takhle se mimochodem my seznamujeme poměrně detailně s tím, jací tam byli bohové a co dělali, podle toho, jak se k ním naši hrdinové vztahují. Jestli je tyto bohové trestají, nebo jestli naši hrdinové staví speciální chrámy. Bohové jsou tady taky samozřejmě nejenom velmi ličtí v tom, že chybují a mají emoce, ale i poměrně narcisní a domýšliví. Takže i když se bohové velmi rozvítí na Gilgameše v dalších deskách, protože narušuje nějaký pořádek, tak Enlil se ho bude zastávat, protože mu Gilgamesh dal ten velký cidr do chrámové brány. Tak. A na 6. a 7. desce dochází k dalšímu zvratu v ději a přichází tam nová zápletka. Bohyně Ištar, což je ženská bohyně, která dohlíží na oblasti sexu, války a politiky, což už samo o sobě je hrozně zajímavé portfolio, začne Gilgameše svádět. Jenže Gilgamesh si je dobře vědom toho, jak dopadli jiní, včetně bohů, třeba boha pastevectví, Dimzuma myslím, který jako s ní něco měli a odmítne jí, i když je to bohyně. Ištar následně propadne hněvu a jde si za svým božským otcem stěžovat, že božský otec by měl uvolnit nebeského býka, aby potrestal Gilgameše.
božský otec ale řekne, ne, to je tvůj problém a navíc lidstvo si nezaslouží, abych ho trestal za to, že tě Gilgamesh nechce. Což je opět poměrně nečekané, tím se nám tady objevuje, že i ta motivace té Ishtar zjevně není úplně čistá, když to i ty bohové zapovídají, jenže Ishtar použije nejlepší výhrušku v dějinách výhružek a řekne, pokud mi otče nevyhovíš, oživím armádu mrtvých, který naprosto přečíslují živé a všichni je sežerou. A pod hrozbou zombie apokalypsy řekne otec, to asi můžeš udělat, dobrá, tak já teda vyvolám nebeského býka a pošlu ho plnit zemi. Za chvíli dostavíme a už to samo o sobě je něco, co by naprosto v klidu stále prošlo jako komplexnější než zápletka velké části dnešních rokofilmů. Jsou tam jako jasné fantastické prvky, jsou tam nějaké emoce, celkem komplikované vztahy mezi postavami a řekněme si upřímně, že výhruška buď to pošleš na zem nebeského býka, obrovskou zrůdu, která bude plnit zemi a zároveň je posvátná, nebo vyvolám armádu zombií, nebo mrtvých, je jedno z nejlepších dilemat, které v příběhu můžete mít. Tam prostě jsou všichni spokojeni. Nebeský býk potom koná hrůzu po světě. Vytváří obrovské díry, do kterých se propadne 300 mužů, ničí pole a žere úrodu, což tam bylo být zdůrazněno, z čehož je hned vidět ten význam zemědělství pro ten lid a přímo požírá lidi. Enkidu a Gilgamesh se ho vypraví zabíjet a uspějou. Opět naši zabijáci monster jako uspějí, jenže pak Enkidu má zlou předtuchu. Tady plývá z toho, že se bohové poradili a řekli, že musí je potrestat a že jeden z nich musí zemřít. A los, v podstatě skutečně jako kdyby náhodný los, padne na Enkida. Přijměte si, že Enkidu je v tomto příběhu většinou v dost složité pozici, které první přichází jako potrestat Gilgameše, nějak ho zkrotit a následně chudák ještě tak jako následuje, pomáhá mu a nakonec je to on, kdo odnese jejich v podstatě nejkladnější čin, když zničí nebeského býka. Zároveň nebeský býk je posvátný a byl tam poslán z nějakých docela dobrých důvodů, takže to ani není úplně černobílé, ale chudák Enkidu má potom mnoho vyčerpávajících temných snů, které mu vysvětlují, co bude. Tyhle sny sami o sobě jsou velmi zajímavé v podstatě psychologické psaní, ve kterém Enkidu vidí, co bude, co ho čeká, jaká temnota a je z toho velmi rozmoucený. Ale když pak vidí, že Gilgamesh bude truchlit a že bude mít slavný pohřeb, tak se trochu upokojí, protože si uvědomí, že aspoň měl skutečného přítele. Což je opět poměrně sofistikovaný děj. A to trvá nějakou dobu, Enkidu nám chřadne a poté skutečně zemře. S tím, že Gilgamesh mu začne studit nějaký pohřeb, ale hlavně je tam poměrně dojemná a jako nečekaná scéna, kdy tento velký nelítostný hrdina, který už s tím šikanuje všechny lidi, tak obejme prostě Enkidovo tělo a drží ho tak pevně a neuznává jeho smrt, že je to jako až strašidelné a co ho probere do reality, až to, když Enkidovi na, jako z těla na Gilgameše vypadne skutečně nějaký červ. A v tu chvíli si Gilgamesh řekne, musím přijmout jeho smrt. Což je poměrně morbidní upozornění, ale tak. Tak se to dřív dělalo. Tak, desky 8, 9 a 10 jsme v rychlosti. Ten Gilgameshův zárodek je samozřejmě obrovský a on stejně jako o mnoho tisíc let později severokorejští vůdci bude žádat hory, rostliny a zvířata, aby truchlili za mrtvého Enkida a tohoto svého přítele potom pohřbí a stanou se dvě věci. Vystrojí mu velkou smuteční hostinu, která má všechny jako nasytit a potěšit a hlavně bohy, se kterými se to snaží usmířit a zároveň mu dá na cestu poklady s tím, že předpoklad je ten, že si je vezme do nějaké zásvětní říše. To je úplně stejný motiv, který máme ve stejné době v Egyptě. A obecně ta představa, že když dáte někomu do hrobu předměty, oni mu pak pomůžou v zásvětí, je jedna z těch představ, které jsou jedno z obrovských požehnání pro archeologii. Protože
těm často velmi dobře zachovaným grave goods, neboli hrobnímu zboží, se řekli bychom. Máme dost často představu o hmotné kultuře a třeba sociální postavení těch lidí. Potom, to vemu velmi zkráceně, protože vyprávění není pro nás tak zajímavé, Gilgameš bloudí krajinou, chodí sem a tam a koná velké skutky. Ty velké skutky jsou mnoha různých druhů, od toho, že rozhání nějaké jako, nebo problémy, po to, že potká dva obrovské škorpiony, kterým zastoupí cestu, jenže jsou to obrovský škorpiony, ní manželé, a zatímco ten velký škorpion muž ho nechce pustit dál, tak ta žena řekne, ale on hledá nesmrtelnost, protože se bojí smrti, to je pochopitelné, pustíme ho dál, však ho ty další nástrahy buď to zničí, nebo prokáže, že je toho hoden. Mimochodem opět ta ženská role je tady role naprosto zjevné moudrosti. Zatímco obrovský škorpion se v podstatě tupě drží úkolu, budeme hlídat, tak obří škorpionka místo toho říká, jsou tady nějaké důvody, má to smysl, nedělejme zbytečné násilí. Tak, potom se projde mimo jiné mezi škorpiony, tak projde dlouhým tunelem do zahrady bohů, kde potká polobožskou vařičku piva, což je překvapí, a tam mu vysvětlí, že existuje jeden nesmrtelný muž. Ten nesmrtelný muž se jmenuje Uta Napištim a pokud chce Gilgamesh získat nesmrtelnost, tak by si měl s tím jediným nesmrtelným promluvit. A Gilgamesh za ním skutečně vyrazí, samozřejmě, co má taky dělat. Potká se s převozníkem, kde opět motiv smrtící voda, kterou je třeba překonat, na druhé straně je nějaké zásvětí nebo hodně speciální kus země. A ten převozník ho ale tak rozčílí, že Gilgamesh v jednom ze svých posledních čistě záporných vystoupení zničí nějakého kamene, tam sošky a podobně, na což se převozník je tak jako smutný dívá. A pak Gilgamešovi řekne, a právě tyto věci nás měly přenést na druhou stranu za Uta Napištimem. Gilgameš se pak chytne za hlavu, řekne, jsem to ale hlupák rozčílená a z nějakých 15 000 stromů musí postavit nový vor, na kterým i s převozníkem potom připlují. A tadyhle je docela zvláštní epizoda, protože jediným smyslem je to, že Gilgameš se trochu zdrží. A zároveň se Gilgamesh opět zdržuje jenom vlastní chybou a pýchou. Jenom to, že se pyšně rozčílil a úplně zbytečně něco zničil, ho pak jako potrestá, ale on tu chybu uzná a napraví. Což je u hrdiny zajímavý vývoj. Setkání s Uta Napištimem je právě ten záznam o té mezopotámské představě o potopě světa. Je velmi, velmi podobné s tím starozákonním vyprávěním, včetně toho, že tam figuruje dřevěná archa, kterou má vycpat smolou a dalšími věcmi, aby v ní nezatékalo. Ta doba potopy je tady výrazně kratší, je to pouhých 7 dní. Ale nejenom, že na archu nalodí nějaké ty spravedlivé lidi a hospodářská zvířata, ale i vypouští havrana a holubici, aby zjistili, kde je nějaká pevná země a tak dále. Ten příběh je skutečně velmi, velmi podezřele podobný. Má to svůj důvod, těch příběhů o povodni v mezopotámském prostředí máme poměrně hodně a je to celkem pochopitelné. Zemědělství a obecně život těch lidí bylo na řece přímo závislé. Ta řeka se často rozvodňovala a přinášela tak velké utrpení a zároveň tak nějak museli žít u té řeky. Takže to, že ta představa, že se jednoho dne řeky rozvodní a zničí svět, nebo se to už dříve stalo, je poměrně pochopitelná. Zároveň je velmi dobré důvod si myslet, že k těm velkým ničivým povodním, které vyvrátily celá města, tam poměrně pravidelně mohlo docházet, třeba za nějakou stovku let a v těch tisících letech už se to ztratí, takže tam byl i velmi reálný základ pro tuto legendu. Uta Napištim potom, co ale vystoupil ze své archy, tak přicházejí bohové a dostávají se do obrovské hádky, kdy podle většiny byla potopa světa úplně přehnaná a kvůli tomu, že někteří lidé byli hříšní, tak je takovýhle kolektivní trest prostě vůči lidstvu krutý. Ano, staří mezopotámští bohové rozlišují, že kolektivní trest je zbytečná krutost
mají k tomu nějaké morální výhrady a donutí toho boha, který to způsobil, aby Utana Pištima alespoň jako zástupce lidstva nějak odškodnil. To odškodnění proběhne tak, že Utana Pištim dostane nesmrtelnost. A Utana Pištim se pak stává takovým místním filozofem a vysvětluje Gilgamešovi, že nesmrtelnost je vlastně hrozně špatný nápad a že smrt je požehnání, protože dává životu smysl. Tak je poměrně nečekaný obrat. Hrdina se to tedy, když to schrneme, hrdina dělá hrozné věci, dostane protivníka. Porazí ho, stane se s ním přítelem, přítel umírá, hrdina se začne hrozně bát smrti a lamentuje nad smrtí Enkida, hledá nesmrtelnost. A když se k ní dostane, tak mu nesmrtelný, místo toho, aby mu dal nějaké úkoly, což tedy udělá také, tak mu primárně vysvětlí, že ten cíl sám o sobě nemá smysl. Poměrně nečekaný dílový zrak. A on toho Gilgameše pak testuje, chce po něm, aby 7 dní a 6 nocí nespal, s tím, že Gilgameš řekne, že to teda zvládne, samozřejmě to nezvládne, což Utana Pištim pak potvrdí ještě hodně speciálním způsobem, kdy nakáže své manželce, aby na každý den napekla jeden chléb a podle toho pak poznají, že Gilgameš skutečně jako usnul, pak ten čas jako uběhl kolem. Což je vychytralý způsob, jak potvrdit, že prošel čas tím, že se peče chleba, ale tak nějak je to tak zvláštní, že měl potřebu to zmínit. A Gilgamesh pak uzná, že prohrál a Utana Pištim vysvětlí, že pokud Gilgamesh nedokáže překonat něco tak primitivního, jako je spánek, tak proč by měl překonat smrt, že to dává smysl. Gilgamesh uzná, Inu, jsem to ale hlupák, to jsem slabý, ale dostane poslední naději. Na dně vody existuje květina nesmrtelnosti. A květina nesmrtelnosti má tu zvláštní vlastnost, že aspoň vrátí mládí. Dobrá, máme jasný cíl. Gilgamesh vyráží pro květinu nesmrtelnosti. Ponoří se na dno jako vody, a to tak, že si na nohy přidělá kameny, aby šel přímo ke dnu a nenadnášela ho. Což asi není ten problém, který jsme při potápění čekali, že bude řešit, ale dobře. A v poslední chvíli, když se natahuje pro tu květinu smrtelnosti, tak se objeví had. Tu květinu sežere, začne okamžitě svlékat kůži, premávne a zmizí. A Gilgamesh udělá to, co udělá pravý mužný hrdina, rozpláče se. A to, co dělá, je, že tam hrozně dlouho sedí a pláče nad tím, jak všechno, co udělal, je úplně zbytečný a jeho velká výprava a všechno jeho utrpení nevedlo nikam. Nečekaný katarzní bod v ději, kdy místo toho, aby hrdina ničeho nedosáhl, tak skončil. Potom se vrátí domů a podívá se na hradby a dojde mu, co je věčné dílo a jak jedině může člověk porazit smrt. Činností. Činností, která ho přetrvá a bude fungovat nějak dál. Tohle se dá vykládat samozřejmě velmi snadno jako hrozně pozitivně. Zároveň tím, že celý příběh vůbec začíná tím, že v rámci budování těch věcí Gilgamesh utrápil mnoho mužů, tak to morálně není tak jednoduché, jako pracuj pro ostatní a vytvoř velká díla, ale tak trochu to i říká, že ta skutečná nesmrtelnost a sláva je postavena zjevně na zádech jiných lidí, které ovšem stojí za to bohům chránit. Takže je tam dost složitá morální jako hádanka, kterou není úplně primitivní vyložit. Většinou v učebnicích se to vykládá jako a Gilgamesh pochopil, že teda jako nesmrtelnost je zbytečný cíl a že ty hradby Urgu pomůžou lidem a že to je všechno jako dobré. Osobně si myslím, že ten výklad je velmi, velmi zjednodušený až do míry toho, že úplně zastírá ten původní záměr. 12. lističku vynecháme, jak jsem říkal, to je skutečně popis, že Enkidu stoupí do podsvětí a tam dělá věci. Tak, a teď si to rozebereme ještě ze stránky toho, že už známe ten děj a které
dost pokročilé vypravěcké metody se tam objevují. Za prvé, těch více časových aďových liních jsme si už řekli. Ten děj často skočí k nějaké jiné skupině lidí nebo bohů, kteří něco dělají a tím se vysvětluje, co se pak stane jinde. Bohové se hádají o to, jestli poslat díka na zem nebo ne. A Gilgamesh je zatím jako v ruku a tam nevíme, co dělá, a je to vlastně pro děj jedno, vynechaná část. Za druhá, nejednoznačné motivace. Vůbec nikdo v tom příběhu se nechová jako dobrý nebo zlý. A máme tam nějaká hodnocení, samozřejmě často to hodnocení může být a bohové uznali, že to dělá nespravedlivě nebo spravedlivě. Ale i tak, když pak vidíte ty božská hodnocení, typicky končící tím, že pošlou na něj nějaký trest, tak se to většinou pak ještě hrozně zamotá a dopadne jinak. Emoce. Gilgamesh na dvou místech toho díla propadne úplně emocí. A to negativní. On se dvakrát jenom rozpláče, nic nedělá a jenom nechává své tělo jako prožívat ten žal. A trvá velmi dlouho, než se z něj dostane. Je to po Enkidově smrti a je to potom, co mu had ukradne tu květinu. Zároveň Gilgamesh není nijak jako prudce racionální hrdina. Když ho někdo provokuje, tak se nechá provokovat. Jednou se rozčílí úplně nesmyslně a k tomu touží po slávě, úplně jako hloupě, natolik, že proto je ochoten dělat různé věci. Tak, dál ta struktura vyprávění je vlastně hrozně dobře uzavřená a cyklická. Na začátku je Gilgamesh králem v Uruku, mezi tím se stane vlastně z hlediska děje spoustou věcí. Cestovatelem, přítelem, hrdinou a tak dále, ale ten děj končí tím, že se vrátí do Uruku a vrátí se do úlohy krále. Jo, to je, on opíše vlastně celý kruh ve svém vývoji a stává se králem, jenom po cestě získá spoustu zkušeností a snad i nějaké moudro. Ty filozofické a etické podtóny tam jsou jasné, třeba komplexní vysvětlování, proč je smrt vlastně přínosná a dobrá, neboť dává věcem smysl, je dodnes prostě zajímavá polemika. A samozřejmě, proč je to pro nás zajímavé stále, je i ta 11. destička, kde se řeší ta potopa, a my pak můžeme srovnáním jasně říct, je to nějaký univerzální světový mýtus, který se rozšířil minimálně na ten Blízký východ a tam výrazně ovlivnil největší světová náboženství. A to všechno je skryto jako v 3000 let starých 12 destičkách, případně mnohem starších básních a vyprávěních. Na jeden epos myslím dobrý. Ještě bych si ho klidně přetězoval. Tak. Máme něco k eposu a Mezopotámii? Jaký dotazy? Nebo názory, kde je podle vás jako největší hrdina eposu? Třeba Miro Utu na Pištima, on je hrozně jako moudrý, nadvěcí a to je hrozně nečekaná postava. A vlastně nic moc nedělá, jenom tak jako šikanuje a školí Gilgameše, ale v dobrém smyslu. Tak, středeční ráno zřejmě není nejinteraktivnější části týdne, takže se rovnou posuneme. A posuneme se do toho Egypta. Egyptské první záznamy přímo souvisí s pohřbíváním, jak jste možná tušili. Ty úplně první texty, které máme, jsou někde z let 2350 před Kristem a je to série, kterou nazýváme Texty pyramid. Texty pyramid mají nějaký svůj účel, ale co je jako vyhraněné a proč já třeba mám velký problémy zahrnout jako literaturu, je nejenom jejich účelovitost, ale i to, že byly zaznamenané tak, že kromě těch dělníků, které tam vyrobili a kněží, tak byly jenom pro mrtvého faraona. Což je poměrně omezená cílová skupina a není úplně živá, že? A původně to byly jenom skutečně věci jako na stěně té pyramidy, často ještě bez hieroglyfů, velmi jednoduché záznamy. Postupně se rozšířily na texty rakví, které se dávaly zevnitř té rakve,
a až v Nové říši, 1500 před Kristem až 1050 před Kristem, se dostávaly už podobné texty i na hrobky úředníků, včetně hodoglyfů a tak dále, čímž už máme poměrně široký záznam a ten korpus těch textů byl docela velký. Tak, ten účel těch textů byl nejspíš, a je to hypotéza, které věřím velmi, magický. Byly čistě pro faraona a měli mu po smrti pomoct udělat první úkony a najít svou cestu pod světím a dělat věci. Začínají většinou nějakým tím jako faraone, si mrtvý, ale jedem, něco dělej. A ten opakující se motiv je, že se nám tady objevuje třeba řeka v zásvětí, kterou musí faraon nějak překonat. S tím, že typicky je tam nějaký problém, třeba převozník ho nechce převést, ale faraon si udělá křídla nebo chytne velkého ptáka a tu řeku přeletí. Což zaprvé vytváří zajímavý princip, kdy samotný kněží nastaví nějaké pravidlo, aby ho potom jako vychytralý faraon porušil, a zároveň máme díky tomu vhled do toho, jak si Egypťané představovali zásvětní život. A ty motivy se opakují s tou Mezopotámií. Takže si můžeme říct, že jsou nejspíš pro ty civilizace vzniklé kolem řek univerzální. A že to nešlo o přenos, ale vzhledem k věku skutečně o místní autentickou tradici. Tak, dáme si ukázku jednoho takového textu, pak i druhého. Taková liričtější ukázka. Ochranný kanál je otevřen, klikatá vodní cesta je zatopena, rákosová pole jsou naplněná vodou. Aby král mohl být převezen k východní straně oblohy, k místu, kde ho bohové přetvoří, kde se znovu narodí nový a mladý. Jo, tady je to nějaký popis egyptských tradičních věcí, které znali. Už tím, že víme třeba, že tam ale mají nějaké ochranné kanály, a tak nám taky prozrazuje, že to zavlažování bylo už nutně docela rozvinuté. A zároveň král se má v tom zásvětním životě nejenom oživit, ale i vrátit do svého ideálního mladého stavu. Ta druhá ukázka je trochu pičtější. Oho, oho, povstaňte ty, zvedni hlavu seber kosti, schromáždí končetiny se třezlínu z masa, vem si chleba, co se nekazí, pivo, co nekysne, dík branám, které nepropustí běžný lid. Tohle se rozvedeme trochu blíž. Povstaňte ty, je kromě toho oho, oho, oslovení toho krále, ale zvedni hlavu a seber kosti, schromáždí končetiny se třezlínu z masa, tak ukazuje tu představu toho, že do toho zásvětí vcházíte skutečně s tím tělem, které máte, a proto mimochodem tam vyplývá ta potřeba ho co nejlépe nabalzamovat a připravit. Zároveň to hrobní zboží je tady úplně jasné, ten chleba, co se nekazí, a pivo, co nekysne, nejenom odkazuje na jaksi, které potraviny byly dostupné, ale i na tom, které byly vložené do hrobu. A dík branám, které nepropustí běžný lid, tak ukazuje, že všichni v tom zásadě směřujeme na stěné místo, ale ne všichni se tam dostaneme, jenom faraonům je dáno tu smrt překonat, vrátit se, omladit se a tak dále. A co Humbaba, ptá se Jan Hrubeš. No, Humbaba si myslím, že v eposu Gilgamešově je taky takový frajírek místní, takže bych mu úplně velké sympatie nedával. Teda nemusel umřít a jeho synu si to už vůbec nezasloužilo, ale Humbaba je prostě zrůdný strážce božského háje, takže žádný si pošu. Tak, indická literární tradice, to jsme velmi už jako skokem. Čínu třeba úplně vynecháváme, protože Čína se nám prakticky neovlivní s tou evropskou literární tradicí. U Indie si řekneme dvě příklady, Védy a rozsáhlé epické básně. Ty Védy se postupně zjevují někdy kolem 15. století před naším letopočtem a tvoří jako souvislou literární a náboženskou tradici až do současnosti. Teda velmi teoreticky. Na Védy se dneska odvolává jenom jako minimální počet brahmanů a hinduismus, což je aktuálně živé náboženství v Indii, z Véd vychází, ale dochází tam k velkým evolučním skokům. Stejně tak, jako bychom třeba mohli říct, že ano, z nějakých starozákonních zápisů vychází dnešní křesťanství,
ale ten obsah i forma se po cestě nesmírně změnily. Zároveň u těch vět víme, že jde o nějakou naší kompilaci a umělé jako rozdělení, zároveň teda jako většinou pozdější, existovala i nějaká ústní varianta, která se nejspíš poměrně často lišila. Ty védy známe čtyři hlavní. Rigvéda je nejstarší, řeší se v ní chvála bohů a vznik vesmíru, s tím, že zaujímá zajímavě agnostické pozice, na rozdíl od těch kultur, které dají dohromady nějaký základní mýt, od toho, že to vzniklo z bláta, potom, že bohové to upláceli z ničeho, tak říká, že na světě byli první bohové a pak až lidé, ale jak ten svět a celý vesmír vznikl, včetně hvězd a podobně, ví možná jenom úplně nejvyšší z bohů, ten, který je stvořil jejich předchůdce a není ani jmenován, ale možná ani ten ne. Takováhle míra jako tajemství vesmíru a jeho nepoznanosti je poměrně unikátní a myslím si, že filozoficky hrozně zajímavá a hezká. Druhá kniha je Samvéda, tak do velké míry kopíruje Rigvédu a přidává tam nějaké jako sem tam verše a primární účel je nejspíš liturgický výbor. To znamená, že to byla nějaký sestavení pokynů na modlitby. A třetí je Jajurvéda, neplet s Ajurvédou. Nejstarší vrstvy jsou rituální pokyny, a na ty se ale nabolují už básně, filozofie a nějaká základní medicína. Tak, a Atharvéda je nejmladší, k těm třem je spíše tak jako přidaná, s tím, že ale zároveň některé části toho kompilátu jsou historicky staré, asi tak jako Rigvéda. Ano, zrovna je poměrně komplikované. A patří se magické rituály, ale i základní léčitelství a starověká medicína a filozofie o vesmíru jako takové. A co je zajímavé, řeší se tam, proč by ten, který rituál měl být vykonán. Co je ten přínos, který si od toho slibujeme a co se tam má stát. Tak, epické básně Indie jsou už trochu zajímavější. Teda, omlouvám se Védám, ale pro nás. Ty největší jsou Ramayana a Mahabharata. Já doufám, že jsem dal správně čárka a výslovnost. Pro mě jako Čecha je to samozřejmě extrémně komplikovaný, ale snažím se. Tak, obě ty básně mají nějaké společné prvky, které si jenom rychle probereme. Protože se jedná o za prvý věci, které jsou výrazně novější, a za druhý o neuvěřitelně velký kusy literatury. Jak ukazuje konec konců už jenom jejich délka, Ramayana má 24 000 dvojverší a Mahabharata má neuvěřitelných 110 000 dvojverší, což z ní dělá jako nejdelší epickou básně vůbec, což je už nějaký výhled. Co mají společný je, že obě dvě sledují nějaké skupiny lidí a jejich další rozrod, další konání a ten děj je velmi komplexní a pokračuje dál a dál a dál. Zatímco epos o Gilgamešovi se v podstatě týká poměrně jednoduchých příběhů jednoho člověka a i tak je tam nabito víc zvratů a děje, než bychom čekali a velmi by to stačilo na nějaké ty romány a filmy dneska, tak Ramayana a obzvlášť Mahabharata jdou ještě o celé řády dál a například u Mahabharaty jsem si ještě nejsem vědom toho, že bychom měli kompletní české vydání, máme jenom nějaké jako zvonky. Ta forma je taková specifická, občas tam jsou takové lirické vsuvky, občas tam nějaké jako zjevné poučení, občas byly nějaké části vloženy dodatečně, třeba do U Ramayany byly vloženy celé kusy, které předávají náboženský rozměr, byť původně tam zjevně nebyl. Těch postav je víc než na Orly. Jsou to desítky, možná až stovky postav, která mají ale jasný záměr, mají svůj účel v tom ději. Ty básně jsou nejspíš soustružené skutečně velmi dlouho mnoha autory, než se dostali do té poslední fáze. A interagují, vystupí tam i bohové, nebo se aspoň vtělují do různých postav. S tím, že tato tradice zůstane tak trochu uzavřena na indickém subkontinentu a v Číně, se kterou ta literární výměna probíhala nejspíš velmi čile, s tím, že my dokážeme třeba dneska jako celkem jasně říct, že výrazně pozdější opičí král Sun Wukong je velmi inspirovaný postavou Hanumana.
A do té míry se občas jako stotožňují, byť původní Hanuman nemá úplně moc opičích prstů. Ten vznik je ale teda výrazně mladší než Gilgamesh nebo než egyptské texty mrtvých. Je to nějaký 4. století před Kristem až 4. století po Kristu. S tím ale, že díky tomu, že ta Indie měla až na obchod trochu omezené kontakty a hlavně kulturní vlivy s tím blízkovýchodním a středomořským prostředím a Čína byla už úplně mimo, tak můžeme mluvit o tom, že se jedná nejspíš o skutečně autentickou tradici, která těch věcí a vlivů zvnějšku mimo indický subkontinent nabírá poměrně hodně málo. O Bibli bude přednášet Petr-Jan Vinš příští úterý od 10 hodin. Velmi doporučuji. Je to, kromě toho, že to je samozřejmě doktor teologie a tak dále, tak si myslím, že nás překvapí mnohými výklady a historickými souvislostmi, včetně archeologie. Tak, teďkom se posuneme k nějakému takovému, co se vám vybaví, když se řekne Achillova pata, oko za oko, zub za zub nebo trojský kůň. Co jsou ty první předpoklady? Zkuste dočetu, prosím. Že je obrázek. Tak nedostal jsem do chatu, ale dostal jsem do zpráv jinam. Achillova pata je taky v moderní medicíně šlacha. Super. A je to nějaké slabé místo jinak velmi silného bojovníka, ale máme všichni už nějakou představu, co to znamená. Stejně jako u těch ostatních. Co se vám, když vidíte ty obrázky, tak je tam taky něco, co funguje hned na první dobrou. Nalevo bychom mohli říct, že nějaký chlapík omotaný obvazy, ale nás všechny napadne mumie a okamžitě vyskakují vzpomínky na Egypt, pyramidy a tak dále a tak dále. A napravo, po krátkém jako zamyšlení, si nejspíš vybavíme Batmana. A pokud jsme trochu zběhlejší historii, tak tam vidíme i nějaké ty turecké, osmanské věci a vidíme najednou, že to je osmanský Batman. A i když úplně ani u jednoho nejsme schopni říct, ten obrázek nemá svůj nějaký vlastní daný smysl, tak jenom na základě těch společných prvků a nějakých archetypů jsme schopni rychle rozlišit, o co jde a zasvětlit do nějakého prostředí. Stejně tak všichni známe internetové jako obrázky a memíky, kde jeden smutný Keanu Reeves je dosazován do různých kontextů a to vytváří jak humory, tak nějakou jako hlubší message. Tohle všechno pracuje s memy. A teď takový mem, co to je? S tím pojmem přichází první Richard Dawkins, velmi známý vědecký ateista, autor teorie sobeckého genu a dalších. A podle něj je mem replikující se kulturní informace, která je obdobou genetické informace. S tím, že on je takový velmi nejasný v tom, jak moc to bere vážně s tou obdobou genetické informace. Podle memetiky a některých málo dalších vědců, a je to velmi kontroverzní názor, který si myslím, že je vědecky nesprávný, jsou schopné ty věci se propisovat až na genetické úrovni v podstatě a dochází tak k přenosu nejenom z rodiče na děti výchovou, ale i tak nějak částečně skoro až vrozeně a to si myslím, že je zásadně nepotvrzený. Naopak ten přenos čistě vzdělávací a výchovný je potvrzený velmi. A máme tady dvě další teorie, co to je takový mem. Jack Balkin říká, že mem je v podstatě kulturní software. Je to nějaký program,
máme nějaká základní data a my z těch memů umíme skládat příběhy, metafory, sociální sítě a jsou to nějaký základní stavební kameny, které nám umožní interpretovat svět. Třetí varianta, která se mi zdá skoro až jako nejlepší popis, byť byla dána v jiném kontextu, než bychom čekali, je, že mem je nějaký zjednodušený vzorec, který je ale účinný tím, že je podle Salingarose sebepropagující. To znamená, že jsou to základní představy, on to teda používá v architektuře, je to používá třeba pro dům by měl vypadat takhle, stěna by se měla dělat takhle, pokoj by měl být velký tak a tak, a on třeba ve své teorii říká, že od nějakých 20. let 20. století se architektura díky těmto sebepropagujícím se memům v časopisech a ve vědeckých věcech a v architektonických výkonech strašně pokazila, protože ty memy se dokázaly velmi dobře propagovat mezi architekty a developery a dalšími, ale nemají přímo prokázaný kvalitní vliv na nějakou jako kdyby, kvalitu toho života těch lidí, co tam žijou. Takže stavíme baráky, které se sice líbí jako architektům a nějak se přenášejí, ale už nefungují úplně ideálně pro lidi. Ale protože jsou jako memy účinné a propagují sami sebe, tak žijí dál. Tak, dáme si pár příkladů, co může být mem. Mem může být třeba archetyp, ta konkrétní hrdina. Dobrý mem je jak Gilgamesh, tak ale třeba ty známější a pro naší civilizaci mnohem silnější jsou třeba Achilles, Odysseus, možná Paris nebo Helena. To jsou věci, kterým máme nějaký vztah, mají pro nás nějaký význam a dávají nám smysl. A přesto to není úplně jednoduché. Paris není jenom mladý muž, je to krásný mladý muž, který ale už má jako komplikovanou roli v ději. Musí rozsoudit nějaké ženy, pak propadne nějaké vášni a pak dělá nějaké chyby. Stejně tak, Achilles je nejenom neporazitelný hrdina, ale k tomu je tak nějak jako vnitřně stížen ctižádostí a vnitřními psychologickými problémy. A když se řekne Achilles, tak nám všem, kteří jsme prošli aspoň základní školou, se to tam už začne trošku promítat. Může to být hrdina v tom smyslu úplně konkrétního hrdiny, který je nějak jako komplikovanější. Takhle fungují třeba moderní superhrdinové. Mají často docela složitý příběh, na kterém se dá, ale jako všichni shodneme, proto máme stejný sdílení z těch filmů a tak dále. Mem může být i příběh, mem ale může být i pravidlo nebo zvyk. My třeba si doteď jako myslíme poměrně euroindijské civilizace poměrně často, že věci, které máme ve Védách, o těch jsme dneska mluvili, třeba k tomu, jak má fungovat manželství a jak má fungovat pohřeb, tak se často rozšířily až do střední, západní a východní Evropy a tím pádem je ta spousta úvodních zvyků podobná a to jenom na základě toho, že ten zhluk informací dával dohromady smysl a dokázal se udržet a ten svatební zvyk se takhle přinesl. A podle Dawkinse potom jsou náboženství sám o sobě mem a to hrozně agresivní, který se snaží bojovat s jinými memy a v rámci toho ničí svoje nositele. Tady je třeba říct, že Dawkins je extrémně zaměřen proti nábožensky a nějak se tím netají a ta teorie samozřejmě velmi podporuje jeho postoj, že náboženství je třeba se zbavit, protože je to nějaká skoro až, stejně jak máme třeba viry nebo zvířata, tak je to taková parazitická forma života, která ničí lidi tím, že jim ovládá mozky, sama se pak replikuje z rodičů na děti a tak dále, nebo má vlastnosti, že měli byste jít a přesvědčovat jiné lidi na svoji víru zabudované přímo v sobě a tím se stává to náboženství evolučně silnější. Proto třeba vysvětluje úspěch křesťanství, které propojuje odpovědi na všechny základní otázky, dává nějaký smysl společenské spolupráci a zároveň dává velké hrozby, když je nesplníte a motivuje vás rozšiřovat ho dál. Ale to je takový hodně účelový a zjednodušený pohled na křesťanství samozřejmě, ale chápu, že evolučnímu biologovi to tak může připadat. A samozřejmě speciální kategorie jsou dnešní internetové memy, kde na základě jednoho obrázku vytrženého z kontextu
vidíme archetyp smutného známého muže na lavičce, a nejenom, že k němu můžeme dosazovat různé jako vtipné další smutné lidi na lavičce, nebo veselého Leonarda DiCapria, který jde pryč, ale na první dobrou to jasně předává emoci. Je tam osamění, je tam nějaký stres a na určité podvědomé úrovni to říká, že i velmi úspěšní a bohatí z nás mohou mít slabou chvilku. A tohle jsou věci, které my si třeba ani neuvědomujeme, když na ten obrázek díváme, ale právě díky tomu, co všechno to takhle jako zabalí dohromady a jaký vizuální imidž vám to dává, tak se to pak tak snadno a účinně replikuje, protože nám všem to něco říká. Memy samozřejmě i ty internetové obzvlášť mají nějakou trvanlivost a zatímco náboženské a třeba svatební zvyky přežily stovky až tisíce let, tak ty internetové memy často žijí několik měsíců a kdybychom se podívali na 10 let staré memy, tak často nebudeme ani vědět, proč se lidem zdály vtipný. Jakou to mělo relevanci, jaký to mělo kontext. Některé přežily, některé ne. Tak. A právě ty sdílené příběhy, pravidla, názory a interpretace minulosti, co je správně, co je dobře, co se nemělo stát, tvoří civilizaci. My si to ukážeme příští pátek, teda tento pátek, na antickém Řecku, kde probereme v podstatě civilizaci, která nemá společné politické vedení, ale sdílí jak jazyk, tak sdílí společné báje, kulturu a pravidla toho, co vnímá jako plus minus správné s místními odchylkami, ale v principu ano. Tak, skončili jsme nejstarší literární památky, díky všem, co ráno vstali si dneska s náma povídat a zmínili něco do chatu. Dnes jsem pak odpovědět už na všechno, abychom se stihli posunout dál a uvidíme se v pátek. Pokud máte nějaké dotazy, tak je můžete vložit do kurzu, do komentářů nebo mi přímo napsat a já se budu moc těšit. Řekněte kamarádům. Čau.